Můj první skate odtam tady byla prostě půl peralta, byl to Caballero. To už vůbec nevím. Ono se chodilo odšumovat, že jo, jako člověk na nic neměl. Ty. Skládali jste se tam? Vždycky byla nějaká základna. Byly nějaký potyčky třeba mezi váma? Vím, že ty okrádali jakoby mladý skejťáky z Flory. No. Takovýhle gangstři. Dva z porodců, ty úplně ožralý, že jo, prostě tričko. Ale... Takže jsi zůstával vždy na afterparty. A někdo přivez koláčky jako upečený.